V dobrém jsme se sešli. Po roce je tu opět autorský koncert. Tentokrát si pěvecké sbory Zpěvandulky a Zpěvandulé vybrali písničky z tvůrčí dílny Lenky Pospíšilové. Dětské písně byly doprovázeny na celou řadu hudebních nástrojů a vystoupení bylo okořeněno kratičkými divadelními vstupy, které byly jakýmsi pojivem mezi písněmi. Autorka Lenka Pospíšilová, která seděla v první řadě, jen zářila. V dobrém jsme se sešli, v dobrém se rozejdem. Autorský večer textařky, muzikantky, skladatelky a také sběratelky písní Lenky Pospíšilové. Lenku Pospíšilovou tu máme a je celá rozzářená. Lenko, jaký to byl večer? Byl to večer plný překvapení, především od všech dětí a od vás, že někdo takhle písničky vlastně stvárnil, že je přejal, že je s takovou chutí zaspíval, protože byl to můj první autorský večer, musím říct, takže opravdu jsem nečekala nebo nevěděla, do čeho vlastně jdu a co mám očekávat. A splnila se tvá očekávání? Já musím říct, že se daleko předčila má očekávání, protože jsem vlastně nevěděla, jak s nimi naložíte, s těmi písničkami, v jakém kontextu zazní. A to, co jsem teda viděla, tak samozřejmě daleko předčilo všechna očekávání. Takže to určitě. Bylo něco, co tě třeba překvapilo, nějaké nápady, ať už dětí, anebo velkého sboru zpěvandulí? Mě překvapila třeba najednou spojení Stříbrné záře, která tam byla teda v tom kontextu Stříbrné záře. A to mě vlastně nenapadlo, že by to mohlo být takhle i propojené, protože jsem to dělala pro tu takovou vizi těch stříbrných pohárů a toho stříbra, které se někde kutalo. Tak to mě třeba připadlo najednou nový rozměr teda té písničky. A určitě mě překvapilo teda i teda preciznost zahrání třeba na ty orfovské nástroje, jak to byly některé ty mezihry, byly krásně opravdu zahrané a precizně. Lenko, já jsem říkala, že jsi skladatelka, textařka a také sběratelka písní. Co je pro tebe tím hlavním? V čem se cítíš nejvíc doma? Já právě pořád ještě přemýšlím o tom, jestli se to dá nazvat skladatelka a textařka, protože ty písničky vznikají tak, že je třeba do nějakého děje, do nějakého kontextu napsat písničku. A samozřejmě, že se snažím myslet na ty děti, které mám, kterými prochází rukama a jim to vlastně píšu, takže přemýšlím, trošku jsou to účelově psané písničky, takže mě opravdu nenapadlo, že by to bylo až takhle použité, takže trošku váhám s tím slovem textařka nebo skladatelka, ale těší mě to, jestliže to tak může i vyznít. Já musím říci, že tvé písně jsou půvabné, to je myslím to pravé slovo, že jdou pod kůži a děti je zpívají s ohromným zápalem, s velkým nadšením. Máš z toho radost? Tak určitě, to mám velikou radost, a protože i mě to baví samozřejmě s těma dětma zpívat a když to těší i je, tak co může být lepšího. Ty jsi nyní vydala dvě publikace a já bych tě poprosila o jejich představení. Tak jednak je to Afrika a jednak je to Amerika a Austrálie. A jsou to vlastně písničky, se kterými jsem se setkala, ne tedy přímo v Africe, kde jsem nikdy nebyla, ale zkrátka na seminářích kolem celého světa, ať už to je Austrálie nebo Evropa nebo Amerika. A ty písničky tam zaznívaly v rámci seminářích a zkrátka je to pro nás něco stále ještě exotického, pro děti je to něco zvláštního, co rádi samozřejmě si trošku osahají jiný svět a mají možnost se tak trošku setkat s jinou kulturou. A to snad je dělá pro ty děti opravdu něčím zvláštním a zajímavým. Lenko, ty jsi lektorka České orfovy společnosti a jezdíš po celém světě. Můžeš říci, kde se lidé setkali s tvými kurzy, kam jsi zavítala? Tak je to v Evropě, samozřejmě v mnoha zemích od severu, Finska, Polska a zrovna tak na jihu, v Itálii, nebo naopak zase trošku i na západě, v Portugalsku.
nebo ve Francii. Takže tam jsem vlastně měla možnost učit, no a potom i to, že jsem mohla teda zavítat do Austrálie nebo Tasmánie nebo Ameriky, tak to mě samozřejmě těší. Ověřila jsi, že hudba je takový mezinárodní jazyk, že skrze muziku si všichni lidé mohou rozumět? Určitě. Hudba je jazyk, kterým si lidé mohou velmi dobře rozumět všude, a musím říct, že právě i ve společenství těch učitelů, třeba hudební výchovy, jsem si ověřila, že všude vlastně na světě se potýkají se stejnými velmi podobnými problémy jako my tady. A když se setkají tyhle ty kultury dohromady, a ať jsou to lidé, ať skutečně přijíždějí na to jedno místo absolutně z celého světa, včetně Afriky a Ameriky a Austrálie, tak okamžitě mají o čem si povídat a vlastně řeší ty samé problémy na celém světě. Lenko, co pro tebe muzika znamená, pro tebe osobně? Já si myslím, že to je určitý pohled na svět. Skrz tu muziku člověk vnímá určité věci, dívá se na svět a porozumí určitým vlastně lidem, ale porozumí určitým věcem, které se kolem něj odehrávají. Takže je to i způsob života. Není to jenom vlastně nějaké zaměstnání nebo povolání nebo čas, který někde člověk stráví s někým jiným a pak někde jinam, ale je to způsob žití. Takže v tom je ta muzika samozřejmě nesmírně krásná a i skrze ní může člověk poznat krásné lidi a udělat si vlastní trošku svět. Lenko, my máme velkou radost, že jsme tě tu mohli mít. Máme velkou radost z toho, že ten dnešní večer bylo takovým poděkováním pro tebe za všechno, co děláš ty zase pro jiné. A těšíme se na brzké shledání třeba zase v Mimoni. Děkuju, ráda přijedu, určitě. A máme tu maminku Lenky Pospíšilové, klavíristku paní Huječkovou. Paní Huječková, vy jste prožila tento autorský večer, první autorský večer své dcery společně s ní. S jakými pocity budete odjíždět do Prahy? No, můžu říct, že jsem docela dojatá, že jsem měla skoro až slzy v očích, protože opravdu jsem to nečekala, co tady z těch písniček, co dovedete udělat, a mám z toho obrovskou radost. No, my už jsme u nás, všichni, manžel hraje, já u nás všichni jako jsou muzikanti, takže ona vyrostla v takovém hudebním prostředí. No, nikdo jako třeba, někdy se jí nechtělo cvičit, ale zkrátka jsem, nechci říct, donutila, ale prostě jsme hráli třeba čtyřručně, tak se jí to líbilo, no a takže to, co člověk v mládí se naučí, tak v stáří, jak když najde, že to je vždycky po celý život, prostě to může upotřebit, a ta hudba, to je pro život velká síla a radost. Jako ne, že bych se chlubila, ale dělá mě to dobře. Že prostě dělá něco dobrého pro lidi a pro děti, a to je vlastně to hlavní v životě, že? Markéta Nosková je kolegyní Lenky Pospíšilové. Markétko, vy spolu učíte na jedné škole. Jaká je Lenka kolegyně? Výborná kolegyně, výborná vlastně moje lektorka, u které jsem začínala na praxi jako studentka, potom jako účastník na semináři, a takový schůdky, který vykračuju dál a dál, tak je to vlastně parťák. Protože ty písničky vznikaly právě v praxi, vznikaly na témata, která byla aktuální, vznikaly přímo z pera učitele pro děti, tak je to vlastně úplně samozřejmé, že ty děti je zpívají v tu chvíli, na kterou se to hodí. V zimě zimní, v létě letní, když zrovna kvetou květy, tak o kytičkách. Já jsem se bavila, protože velice obdivuju, a je to taky něco, co cítím podobně, když funguje parta společně. A když fungují rodiče s dětmi, tak tam je vidět, že to jde skoro samo. Takže já jsem byla na chvíli součástí těch rodičů, někdy jsem si notovala s dětmi, pak jsem byla jako divák, který kouká s otevřenýma očima, a bylo to velice roztomilé, příjemné.